Dneska se, dámy a pánové, podíváme na nový mod, který nám přidává novou verzi Siren Head a taky nám, pozor, přidává novou mapu Egypta. A ano, možná si říkáte, Atlete, ale Siren Head už jsme tady měli asi třikrát, taky jsme tady asi tak dvakrát nebo třikrát měli Egypt. Nebojte se, dámy a pánové, protože tahle ta stvůra se nemenuje Siren Head, tahle ta stvůra se jmenuje Egypt Head. Možná to vypadá, že se snažím trošku kopat tenhle ten trend Siren Head, ale nebojte se, není to tak, samozřejmě to tak vůbec není. Jako bylo to dost dobře hodnocený, tak proto si to dneska budeme zahrát, ale nebudeme vůbec otálet a pojďme se podívat rovnou do hry. Aby jsme to měli víc jako takový atmosférický, aby jsme se trošku víc báli, tak jsem si tady sebou vzal Gustava. Ano, zase je tady Gustav, jo, všichni prostě zvedejte ruce nahoru a hypujte ho. A samozřejmě, mohli bychom si na tady tu akci vzít nějaký pořádný auto, ale to my neuděláme, protože jsme nezletilí a proto si vezmeme tady kolo. Pamatujte si tu větu, že jsem řekl, že jsme nezletilí, jo. Právě se budeme snažit totiž vloupat na letiště přes asi 100 členů armádu, ale ano, jsme nezletilí, je to výborný. Já hodím nějaký jump tady, výborně, krásně, Gustav se od té doby nějak zlepšil na tom kole. Byl bych taky moc rád, dámy a pánové, kdybyste tady dali like, nechci vám nic říkat, ale dneska mám narozeniny mi 22, takže jako dárek byste mi mohli dát ten like, co? A když tady dáme takových 5000 lajků, bude to naprosto super. Ale my už se do toho pojďme vrhnout, takže pojď Gustave, jedeme, šlapej jako vo závod. Šlapej, jako kdyby si měl být na Tour de France a chci tě vidět makat. Tak, tamhle vzadu už můžete vidět základnu, přes kterou my se musíme dostat dál. Počkejte, přeskočíme. Tak to jsem neudělal úplně nejlíp. Omlouvám se závoro. Někdy ti to zase vynahradím. A já jsem zapomněl jednu věc. Já si potřebuju jít ještě pro pistol s tlumičem. Já ji určitě nemám u sebe. Co? Počkejte, já si tady zesednu z kola a pistol s tlumičem samozřejmě u sebe nemám. Ajajajajaj. Ne, co se. Gustave, já mám dneska narozeniny, mohl jsi mi udělat radost a jednou se mnou spolupracovat malinko, co? Tak, počkejte, jedeme. Proč sakra umírám? Počkejte, já padám. Ne, já padám z kola, protože nemám staminu, jo. Kámo, co jsme si říkali o té fyzičce? Gustave, měl jsi ji trošku zlepšit, měl jsi ji trošičku aspoň zlepšit. Podívej se na sebe, jak běháš, no to je hrozný. Asi pojedu metrem, no, tak co nám jinýho zbývá, než jet sakra tím blbým metr. Zase, já jenom popoběhnu, já lehce nasadím sprint a on už nemůže a chytá tady pomalu infarkt, jo. Takže nic, hele, já se stavím pro zbraň, až tady chudáček Gustav si malinko odpočine, no, tak pak budeme pokračovat, jo. Nazdar, už jsme zase tady konečně zpátky a vidíte, že se nacházíme zase u letiště nečekaně. A tady jsou dva taxíky, počkejte, to musíme vzít nějak opatrně. Koukám, že tady opravili u závody, ty kráso, to je dobrý servis, my tady takhle lehce můžeme zase zničit. Ne, počkejte, uděláme to velice opatrně, tak, kámo, nenajíždějí tam úplně tolik, tak, jošmarja, dobře, pojď, dokážeš to prosím tě projet, aniž bys to zničil, kámo, ale dělej, ale jeď, ale výborně, ou, a dokonce si k tomu dal nějaký wall ride, tak to je ovšem neskutečný. No, to nebude úplně nejlepší cesta, takže my to uděláme trošičku jinak. On tady existuje totiž stealth způsob, jak tohle to všechno udělat, jo? Hlavně potichu, bez problémů, všechno to zvládneme, nebojte se tak. Tady zaparkujeme naše kolo a pokud se nepletu, tak tady by měl být ještě postranní vchod. Můžete to znát z jedné mise z GTAčka, kdy takovou ženskou tam úplně rozmašíroval. Taková turbína, jako jo, když jste ji tady naháněli, myslím, že to bylo tady, doufám, že se nepletu. No, teď si nejsem úplně jistý, ale každopádně znáte to. No a my se podíváme tady, no jasně, tady máme jednoho vojáka a my ho dokážeme krásným způsobem zneškodnit, jo. Mám tady pistol s tlumičem a musíme to trefit hlavně, jestli to netrefíme, tak si mě, Atlete, nepřej. Ok, trefili jsme to, dobrý. První voják je za náma. Tak, Gustave, výborně, ty bys mohl být normálně nájemný zabiják. Potichoučku, to by se chtělo nějakou takovou tu hudbu, takový to A tady máme pana pilota. Pane pilote, vy jste určitě chtěl letět do Egypta, to se vám ovšem nepodaří. To si možná nezasloužil člověk, který nás denně transportuje na naše dovolený, ale kámo, máš smůlu? Ježišmarja, ok. Žlutej dolar incoming, ale nechci vůbec nic říkat, tak počkejte. Já tady opatrně se přiblížím k dalšímu vojákovi a tohle to už vypadá. Jo, tamhle máme letadlo, tamhle podle mě máme letadlo, s kterým my musíme letět, tak hezky, opatrně, get on board, ok, my poletíme do Egypta. Tak, teď to nepokazit, máme tady samozřejmě ten stealth mod, takže to není úplně slyšet, samozřejmě v realitě by to asi bylo slyšet už při tom prvním vojákovi. Teď se jdeme vrhnout konečně, tady get on board, ok, tak jo, jdem na to. Jste ready, dáme pánové, jste ready cestovat do Egypta, tentokrát nepojedeme na all inclusive zájezd, ale pojedeme hledat
Egypt Head. To zní tak hrozně blbě. Tak co, Gustave, máš pobalený všechny svoje kufry? Myslím si, že ne, ale to vůbec nevadí, takže jdeme rovnou na to a jdem se podívat na palubu a jo, takhle, pozor, tak jo, přeskočili jsme let, dobře. Kdyby to takhle fungovalo, v klasickém světě bylo by to taky super, že byste jenom přišli na takový marker a dostali byste se hned na vaší vysněnou destinaci a tady... OK, tenhle ten Egypt ale nevypadá vůbec špatně. Jestli minule to bylo propracovaný, tak tohleto ovšem taky vůbec nevypadá špatně. Ty krásu, máme tady nějaký stan, u toho ohýnek, aby jsme si mohli ohřát, opít si nějaký busty. Ale pozor, tamhle vzadu máme nějaký problém možná, tamhle vzadu máme nějaký velký špatný a jo, dobře, velký to je, špatný nevím, každopádně je to velký a osvalený a je to nejspíš žena, kulturistka nějaká. Slečno, co... Jste v pořádku? Ježiš, chuda, já se tomu nechci smát, jo, to je zlý. Prostě ta už jenom podle toho výrazu vypadá, že měla zhruba takovýhle hlas. Zvedat těžký váhy. Jo, podle mě takhle úplně reálně mluvila, ale hold už takhle asi mluvit nebude, protože vypadá docela kaput, jako jo. A tady dokonce máme buginu, kterou si nejspíš asi máme vzít, něco nám ten mod chce naznačit. Jdeme se podívat dál, takže máme takovouhle nádhernou buginu, teď si trošku přijdu jak v Mad Maxovi, kdo viděl Mad Maxe, určitě tady zanechtela, to je blbý, ježišmarja, kdo viděl Mad Maxe, tak jste ho prostě viděl, to je super, do prčic, ono to moc nejede, ono to moc ne, hej, jeď, bugino, já jsem myslel, že jsi offroad, já jsem myslel, že něco vydržíš, ale ručku má dobrou, na to, že jsem nezatáhnul ručku, tak docela tahle ta bugina drží a jdem se na to podívat, tamhle máme Kahoro Gaming a ty kráso, to je obrovský, to si ze mě děláš sra. Tak to je normálně celý Egypt, ne? Tohle to je celý Egypt, protože jo, tamhle vzadu ještě pozor. No, to bude docela problém, že tady najít Siren Head, nebo Egypt Head, pardon, protože to je tady sakra velký. Začneme pátrat, začneme hledat jehlu v kupce sena. Počkejte, teď tady nasadím nějakou pořádnou egyptskou hudbu, abyste si přišli jak v mumy. Pojďme se podívat po stopách tajemné sfingy. Oh, je to tady velmi nebezpečné. Hvězdička, hvězdička, šílené, hvězdička, hvězdička. Tak, co tady máme? Jo, takhle pozor, tady máme sice nádhernou budovu, ale my tam jaksi nemůžeme ani vlítnout. Počkejte, já to zkusím rozjet a zkusíme to předjumpnout, protože jo, tak doufám, že se teď úplně nerozbijeme. Tak pojď a co, dáme nějaký flip. Tohle to je trial simulátor a ne, flip úplně neděje. Zase spadnem, zase. Au, OK. Sorry, Gustave, já se tě omlouvám, já prostě dneska mám narozeniny. Proč to furt opakuju? Já to jako nemyslím tak, jakože, hej, já mám narozeniny, hoď mi tam tu gratulaci, jo? Nemusíte to dělat, jestli nechcete, v pohodě úplně. Já jsem s tím smířený, ne? Já si jenom dělám srandu, fakt, že jo. Najdeme tady konečně něco, ježiš, není to trošku nakřivo, hele, ale počkejte, tamhle je spára, kdo by nevěděl, co je spára, tak podle encyklopedického názvu spára je taková jako škvíra, mezera. To dneska to je fakt jako hodně cringe, tak počkejte, podíváme se dál. Tamhle něco fakt konečně vidím, ale to nevypadá asi úplně jako Egypt Head, ne? Tohle to asi nebude úplně Egypt Head. Kamo, co tady sakra děláš? Můžeš mi to vysvětlit? Týpek to jinak hrotí, podívejte se, ten vypadá, jak kdyby hrál Euro Truck Simulator s volantem. Takhle jsem přesně vypadal, když jsem hrál Euro Truck Simulator s volantem, jo, podívejte. Ten to jinak rotí, kámo, ale co tady děláš, jako, ty krása, ale ten nevypadá úplně v pořádku. Nevím vůbec, co děláš, ale trošku mi to začíná děsit, tady je druhý, co tady sakra děláš, kámo, a dost, borci, začínáte mě trošku děsit, ještě se podíváme, no to je podle mě úplně ten stejný. Ježiši Kriste, tamhle máme nějaký fialový marker, který by nás teoreticky mohl někam zavíst, takže jdem se na to podívat. OK, summon it, což znamená vlastně jakoby přivolej to, nebo já nevím, prostě přivolej to, no, moje Chenglish je velmi výborná, no a já si myslím, že je teda nejvyšší čas vyzkoušet tohle, protože to bude ta správná cesta, jak pokračovat tímhletím módem, takže pojďme rovnou na to. Pojď to přivolat a co se ty kráso, ovšem, tady v tom tunílku, já nevím, jestli já jsem se třeba nezmenšil, to by bylo hustý, kdyby jsem se zmenšil, každopádně nevím, jestli jsem se teda zmenšil, nebo jestli to je jenom takhle gigantický kolem mě, ale dostali jsme se konečně někam dál, počkejte, radši si vezmeme pistolku a jdem se podívat tady po té cestě, doufejme, že nás to někam zavede, jestli nás to někam nezavede, tak to bude docela špatný, ale určitě nás to někam zavede, takže pojďme a tamhle, Podívejte se na to, tam něco stojí, že jo? No to je zombík, ne? To je normální zombík a už se to objevilo, podívejte se, OK, je to zombík, nebo Egypt Head, zombík, Egypt Head.
Ale zatím se nehejbe, zatím se teda vůbec nehejbe a zároveň o, nevím, jestli se tím jako léčí komplexy, že stojí na tom kameni, ale je docela malá, ne? Vypadá to minimálně zajímavě, ale jako vypadá, že nic nedělá, je to apatický, ne? Co? Zkusíme to schodit z toho, tak kámo, jsem dítě a jsem skoro stejně velká jak ona. Já to prostě zabiju, no okej. Okay. Spadla jako, nevím, teď jsem si nemohl vzpomenout na přirovnání, ne, nespomenu si, nevadí. Každopádně viděli jste sami, že to byl asi nejspíš nějaký cheat, jdem se podívat dál, ale, hele, jo, pozor, pozor, počkejte, tamhle vzadu možná ještě něco je, podívejte se na to. Oh, pozor, máme tady nějaký Stardust, pořádný efekty k tomu dát samozřejmě, aby to vypadalo jako dobrý hollywoodský film a tady máme Become One of Us. Jo, takhle, pozor, jo, jasně, my si můžeme možná stát tady tím pyramidheadem. To nevím, jestli se mi úplně chce jako stávat, jo, tady takovouhle nestvůrou, nebo bejt takovýhle krásný roztomilý dítě, ježiš to... Hlavně tu větu, co jsem řekl před chvilkou, proti mě nikde nikdo nepoužijte, jo? Jinak bych mohl jít taky... Takhle jsem to vůbec nemyslel, jo? Tak, OK, tak jo, já jsem připraven, pojďte mě vhodit do vašeho světa a jak to vypadá? Hej, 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 co? Ne, já se nemůžu hejbat, já se vůbec nemůžu hejbat, oni mě čítli. No to snad... Oni mě čítli. Oni mě normálně podle mě podvedli. No tak to snad ne, ty kráso. Cože? Tak to ne. Ale pozor, hele, že by to že by to fakt nebyl cheat. My jsme se opravdu stali tady tou pyramidheadou. A o, jak už tak vidím, tak asi nejsme úplně normální občan Los Santos, protože pušujeme věci od sebe. Au, ale to auto, dobře, tak asi tím, že je pušujeme, tak je trošku i ničíme, ale to snad vůbec nevadí nikomu, tak opatrně. Já fakt se chci schovat slušně, tak pane, v klidu, tak jenom běžte pryč pode mě. To je docela prokletí mít takovýhle, jako takovouhle schopnost, že jo? Vemte si, že chcete normálně třeba žít. Hele, chceme si třeba zajít do kadeřnictví, jo? Tak, necháme se ostříhat a vypadá to, vypadá to, že právě jsme zničili tady paní nejenom život, ale i celý kadeřnictví. Všechny ty věci tady lítají. A ukažte, jak vypadám v zrcadle. Hele, já nepotřebuju žádný sestřih, podívejte se na mě, jak mi to sluší. Co to sakra je? Podívejte se, co mám za efekt kolem sebe. No tak já vůbec nic nevidím, že jo? Já vůbec nic nevidím a tenhle ten efekt se mi přestává líbit, jo? To je můj... To je možná nějaký prokletí toho, že jsme se stali tady tou nestvůrou a teď musíme ničit celý svět. Wow, ne, nevím, co máme dělat. Ale rozhodně teď vůbec nic nevidím. Ale tady ty schopnosti už jsou taky jako hodně repetitivní dokola. Takže já si myslím, dámy a pánové, že by to mohlo být úplně všechno z dnešního videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte palec nahoru, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.